Zkusím něco udělat, takže teď já s tím jdu něco dělat. Takhle. Takže jdeme s tím tady něco udělat, já vám tady vystřihnu a jdu s tím tady něco udělat. Dobře, tak ty lagy nějak nejdou mi spravit akorát, že v příštím dílu už nebudu. Ty lago, ty lagy už to už je mě. Omlouvám se, my jdeme. Tady jsem se od minulého dílu hned dělal hromady a hromady štěku. Jedné zabarikárování domečku. Ano, zombíci mi na ně chodili, ale no je to. Nebudu vám říkat si, jaká se tam baluju, akorát, že to je hrozné. No nikde, že jsem to poštěl, protože štělku tady masa hodně. No, akorát, hrozný. No, já vám teda řeknu tam. Takže, to bylo mluvím se tady nějaký. Nějaký slova hrozný. No, teď jsem už. Že tady všechno. Já jsem chtěl akorát, že já to jo. Budu asi jen trošku. Já vám to kvám. Přejka a já napisuji ty lagy. Dobře, tak to je nesprávný, tak to je tohle. Vlota vlna, to nechceme. Takže jenom budeme poslední. No asi nebudeme moc hrát, no, když se teda spraví ty lagy, takže my si tam zahrali něco jiného. Tak se zahrali něco jiného. Třeba Star Wars. Je to jedna? Je to Star Wars. Ukážu vám tuto hru. A navíc mi to se vám bude líbit. Jestli to budu v pondělí točit dvě videa, nebo jenom Minecraft, nebo jenom tohle. A nebo se když tak, když máme, když tak točit Minecraft a to, tohle. A akorát, že chvilku se napočet. Takže můžete poslouchat, je to od Disneyland a Luna, to je Star Wars. Takže... tu grafiku, ale teda, jo, i za grafiky na hrách, ale zápis odběratelů bude samozřejmě mikrofon za 50 challenge a ještě jen možná řeknu videa, že pondělí. Počkejte chvilku. A je to.
Thank you.